Learn it all as soon as you can. Write it down into the sand. Back at school, you were the one for me. Wish I knew where you have gone, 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 gone. When I'm walking down the street looking for you, when I watch the couples kiss, it's what I wanna do. I don't know if you have changed since we went to school. My mind is still the same. You are still the Otrokovice. My jsme skupina Charlie Stray. Přijeli jsme se o 3 hodiny dřív, ale vůbec jsme toho nelitovali, protože je krásně. A ještě tady zůstaneme taky dlouho po koncertě, protože je krásně a nám se tady líbí. Je dobře! Příjemný poslech Charlie Stray. Jednu kámošku měla takové divné náušnice, dost divné. Tak jsem se na ně koukal a ona říká, líbí se jí, jsou jako cool, jo jo. A říkám, no jako docela, no. A ona říká, to jsou šroubky z čelisti. Přítelé, oni mu je teďka vydali, měli zlomenou a už se uzdravil, tak mu je vydali. Já jsem přidal jako náušnice, je to hustý. A já jsem říkal, no tak, tak to teda jo. A vznikla tady ta písnička. Jmenuje se How Do You Like My Earrings? Oh.